Ahoj, som Natka a spolu so mnou je tu aj ďalší diel relácie TV na Muni TV, kde vám predstavujeme rôzne telesné, aby ste sa na začiatku semestra vedeli ľahšie rozhodnúť, ktorú z telesných si zapísať. Ďalšou telesnou, ktorú si dneska vyskúšam, bude SM systém. Úprimne vôbec netuším, čo to SM systém je, no a vôbec neviem, čo mám od tej hodiny očakávať, tak to poďme spolu vyskúšať. Nějaká metoda ucelená, ale dá se použít tak různorodě, že stejně nakonec každý lektor to trošku dělá jinak, protože do toho píše tu svoji představu a tu svoji zkušenost s tím cvičením. SM systém je velmi speciální cvičení, rehabilitační. Je to cvičení pana doktora Smíška, který je rehabilitační lékař. V tom názvu SM systém je vlastně zakotveny dva principy zátěže těla, to znamená stabilizace a mobilizace, zpevňování a uvolňování, rozcvičování. To, co máme být uvolněný, máme zaťatý a přetížený, to, co máme být zapnutý, tak je uvolněný. Všichni udrží lokty u těla, ruce do číšníka, zavodneš hlavu. Co se přesně tímto cvičením cvičí? Na co je to zamerané? Velmi zjednodušeně bych řekla, že je zaměřené na správné držení těla a po případě, když už ho nemáme, tak na bolesti zad. Také většinou reakce studentů, proč si toto cvičení vybrali, je, že začínají pociťovat nějaké přetížení, hlavně bederní části páteře, krční páteře, a na to je to cvičení rozhodně velmi dobré, doporučujem. Tak a utáhni gumičku. Já doporučuji všem, aby si buď gumičku pořídili, anebo doporučuji i některé cviky cvičit přímo bez gumičky, a to také v hodinách často zazní. V hodině máme 18 lidí a protože ten prostor je omezený, tak víc studentů se tam nevejde. Celkově v rozvrhu máme, myslím si, že 4 až 5 lekcí a myslím si, že jsou všechny plné. Je velký zájem o to cvičení. Takže jak budete vypotřebovat třeba pauzu nebo něco, tak musíte říct, že já jinak pojedu tak, jak jsme zvyklí. No, je z toho normálně horúco, a když se posilují tě malé svaly, tak fakt to cítit. Přibližně jsem věděl už, co je SM systém, ale teda přišel jsem sem jako úplný začátečník, protože jsem většinu cvíkov zabudol, je toho strašně veľa. A těch možností je strašně moc. Měl jsem potíže se zády, hyperlordózu a pár dalších latinských věcí, co mi vyslovy. A doktorka mi doporučila cvičení právě SM systému a jako formu rehabilitace. A máš teda pocit, keď máš problémy s chrbtom, že ti to pomáhá? Jo, určitě. Po první hodině jsem se cítil takový uvolněnější. Je tam takový ten Dunning-Krugerův efekt, že po první hodině to vypadalo jako velice dobře a pak jako jsem zjistil, že to není až tak dobrý a nebo přesně na mé straně to není až tak dobrý, ale rozhodně se zlepšuju. Vždycky po každé lekci cítím na pár dní, že zase chodím viacej vystretý, až kým zase zabudnem, a proto je to fajn, že to je vždycky raz za týždeň. Uvolní bedra, prodýchej. A zvedněte se pomocí rukou do stoje. Ještě jeden nádech. Výdech. Ramena. A to bude pro naše všechno. Já vám děkuju a příště. Cvičení SM systém je za mnou, no a na moje prekvapenie to bolo pomerne náročné. Z začiatku to vyzeralo sice jednoducho, ale postupom času, ako sme stále posilovali tie malé svaly, ktoré bežne až tak v živote nepoužívame, tak to bolo fakt ťažké a určite by som odporučila tento predmet pre každého, kto má možno nejaké bolesti chrbta alebo problémy s chrbticou a potreboval by svoje menšie svaly posilniť.